Já fakt nehodlám zpomalovat 100 kila, ať mají rychlo pruh a budu spokojený. Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod key4u.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Ano, to šel si tomu dalšího let's play, tenhle to opět let's play na hru Euro Truck Simulator 2 a v minulém díle tak jsme jeli dolů do Klagenfurtu, takže dneska bychom mohli jet do Verony, buď mandle nebo krmivo pro zvířata, je to jedno, cesta vypadá stejná, akorát z jiný firmy. O ty 3 kilometry, to je delší tady to, tady to je delší o 3 kilometry, ale to už jedno. Povezeme krmivo pro zvířata, povezeme to Mercedes-Benzem. Nezapomeňte se podívat dolů do popisku videa, kde najdete 3% slevu na Key4U. A my teda můžeme jet, no. Moment. My teda můžeme jet, super. Najdete tam 3% slevu na Key4U, kde rozdávají docela levně PC hry. A asi tak, no. Tak jo. Já myslím, že to stihneme za tu dnešní, do těch 20 minutek, že to bude hotový, že budeme hotoví všichni. Je 5 hodin ráno, měli bychom tam být ve 12.05, takže snad to stihneme nějakým způsobem. Právě máme, super, no, tak to jsem čekal. Jasně, kámo, hnedka na začátku, vole. 8% poškození okamžitě na začátku, kámo, to se mi nelíbí vůbec. Ale co se s tím dá dělat, hold, člověk nic neudělá, že jo. Prajeme na červenou, je mi to uprdele, máme milion. Tady nám krásně vyšla zelená, tak to je dobře, to je krásný. Uvidíme, za dlouho tam dojede, možná, že tenhle ten part rozdělím na dva díly, ale ještě nevím, ještě si nejsem jistý úplně. Jo, uvidíme. Nevím vůbec. Potřebuju se dostat, já se chci dostat právě, že jedeme do Verony, protože se chci dostat za prvý do Itálie a za druhý se chci dostat na Sicílii. Protože ani nevím, proč se chci dostat na Sicílii. Ale bude to tam hodně zajímavý určitě, protože tam je Bastila a takový. Myslím, že je na Sicílii Bastila. Tak jo, tady budeme odbočovat. Ale jeď, kámo. Co tě zdržuje? Já chci taky jet. Haló. Já chci taky jet, kámo. To jsou v tisících ty otáčky, ne? 5000 otáček. Jedem! Jedem, kámo, no, vidíš. Byla tam sice stopka, já vím, ale já na to seru, na ty předpisy tady v té hře. Takže jo, kámo. Fajn, takže co tady máme dál? Dál tady máme sjet. Itálie rovně, což je dobrý znamení. Já myslím, že teďkom pojedeme jenom po dálnici, mám pocit, takže to tam můžeme rozhulit. Ale to si jistý fakt nejsem. Já jsem se tady ještě furt nepřenastavil to světlo na to, abych pořádně viděl do toho zrcátka, ale to už je jedno. Kámo, musí pršet, kurva. Musí kurva pršet a konečně mi to jede na správný FPS, Katára. Nejede jenom na 30, ale jede na 60, krásně. Nevím, co to bylo minule za bug. Za píčovinku, ale... Já myslím, že teďkom opravdu pojedeme jenom po dálnici, takže... Jo, dálnice. Samá dálnice. Pojedeme okolo Benátek. Tak se aspoň podíváme do Benátek. Jako problém asi nebude.
Uvidíme, na jak dlouho to vyjde, na jakou dobu to vyjde, jestli na okolo těch 20 minut bych to typoval, no. Jinak nikdy teďkom v únoru si plánuju dát pauzu, ale nevím ještě jaký den, jaký týden po případě až březen. Přes prázdniny, přes letní, nevím jak to bude vycházet ty videa, pokusím se normálně středa, neděle. Ale pokud byste chtěli upravit třeba čas vydávání videí, tak určitě řekněte, problém si mít nebudu. Kdyby byl problém u mě, tak určitě s tím budu mít problém. Fajn, jsme v tunelu, takže můžu vypnout stěrače. To je jednou za minutu se pustí, jo, ty stěrače, nebo jednou za minutu. To je čurák, kámo, on tam musí věc prostě. Jednou za minutu se pustí ty stěrače, jo, tak to je dobrý cyklovač, jako. To je fakt hustý cyklovač. Fajn, kámo, hele, nepřipadáš si trapně, že tě předjíždí kamion? Já bych si trapně teda připadal. Ale budíš, no. Je to nějaký normální germán, tak... Kámoško, ty vole! Kámo, to je fakt samej tunel do té Itálie. Ale co jsem četl, tak vlastně i Česko mělo mít, nevím, 80. 90. No, asi 80, 70, 80. léta tunel až do Itálie, což je, že bychom měli moře, což by bylo docela zajímavý. Fajn, tak jo, jak dlouho mu bude trvat přejet ten most, kámo? Tady kolegáček už je na druhé straně, já ho předjedu zprava. Bože můj! Je to tam, kámo, poškození návěsu 5%. 5, 9 a 1. Shit! Příště nejezděte, lidi nejezděte jako prasata, tam někoho odchytli. Asi za rychlou jízdu. Hele, DHL-ko, kámo. Tam ti vezu tohleto. Jsme v Itálii, dámy a pánové. Jsme v Itálii. A tam to vypadalo jak nějaký agentský auto. Ale jsme v Itálii. Předjedu tě zprava, kámo. Díky. Tebe předjedu zleva, protože se mi hodí. Se mi to hodí, tak tě předjedu zleva a... Nebudu to nějak rotit. Tak jo, takže tebe. Jsem nějak naboural. Hele, tuhle tu firmu jsem v životě neviděl. Tu, co měl on na přívěsu. Návěs, přívěs, jedno z toho, vyberte si. Rozdíl mezi tím je, ale já už nevím jaký. Takže jako problém u mě asi nebude. Fajn, to je docela prudká zatáčka, takže asi zpomalím. Nebo respektive dám nohu z plynu. No, zpomalím spíš. Zpomalím. Tady jsou policajti. Něco vyšetřovali. Naštěstí neměli na mě čas. 70, 90, kundo. Hej, prosím, ať mají ty... ty clá, nebo co to tamhle je ta kontrola, ať má rychlo pruh. Já nehodlám zpomalovat z toho kila, kámo. Já fakt ne. Já fakt nehodlám zpomalovat z toho kila, ať mají rychlo pruh a budu spokojený. Jakože mít nebudou. Určitě. Nemaj. Maj? Kundo! Do hajzlu.
Já myslím, že tam není závora, že ji nedají dolů, že vidějí, že se tam řítím. A ono hovno, vole. No, super. Zajít se nejdříve do opravny, děkuju. No, mám poškozený motor, ty vole. To je dobrý. To je hodně dobrý. Tam bude problém s výfukovými plynama. Bych to viděl na tuhle značku. Ale můžeme být klidný, že je to... Že je to oranžový. Kdyby to bylo červený, jsme v prdeli. Ale už jsme v půlce cesty. Je to dobře, už jsme v půlce cesty. Je to dobrý. Už se nám je rozednívá. A ono to víc nechce jet než těch 83. To je jedno, tam dojedem. To tam došouníme jako prase, kámo. Tomu ver. Že to tam došoukáme. Tomu ver, ty vole, že se tam došoupeme. S rozbitým tahačem, jak Kunda. A... Jo, díky, kámo, policajti, tak ty jsem ještě potřeboval. Sorry, kámo. Kluci, ale mě to nezastavuje. Víš co, jako motor selhal, no, vidíš? Vidíš? Dali jste mi pokutu neprávem. Neprávem jste mi dali pokutu. Hele, ty jo, 108 do kopce, tak to je frajer. No, ale jako já fakt nevím, jak to bude. Jako máme poškozený motor, vole, chci vidět, jestli tam dojedem nebo ne, jako do toho města. Měli bychom, hele, jedeme 127, takže to nějak musíme dát, jakoby těch 127, no, uvidíme. Máme 12-13 minut, natáčíme, což je krásný čas. Už to máme skoro za sebou, tu trasu. Do těch 20 minut se vejdeme určitě. Ne, že by to bylo pravidlem, ale chci dělat takhle krátký videa, respektive 20-30 minutek. Je to ideálka, protože víc vy stejně nesledujete. Ale škoda auto. To mi připomnělo, že bych si měl jít natankovat. Rychlo pruhy. A co já, kámo, pusť mě tam. Jo, devítka je zavřená. No tak nic. Snaha byla. ...1137. Přesně tohle toho budu plácet teďkon za benzín. Což je nehorázně moc. Ne, ten benzín opravdu draží jak svině. Což mě sere, ale co se dá dělat. Jeď, kámo, ale kurva. Já vím, že jsi poškozený, ale můžeš jet. Autobusem předjel, bezpečně. Ten máme práci na silnici. Dlouho jsem neviděl práci na silnici. Ty světla jsou rychlejší než já. A přede mnou jsou fízlové. OK, no, tak co se dá dělat? Nic, bo. Jo, pokuta, díky. To byla nějaká nízká pokuta, ne? Mi přišlo. Už zase!
Kámo, jste ode mě kilometr daleko a nemůžete vidět, jak dlouho, jak rychle jedu, vole. Fakt, že ne, kámo, to nemůžete vidět. Ani za boha. Ani za boha to nemůžete vidět, jak rychle jsem jel. Scania, Scania a veze to, co to veze? Scania. Jak originální. ...350 km už se najelo s tímhletím, pardon, přes 500 000 dohromady. Hele, balóny? Že bychom byli u Benátek? Myslím, že jo, myslím, že jsme u Benátek. Ale já už ani nevím, kam jedeme, jedeme do Verony. DHL. Jedeme do DHLka do Verony, takže... A já myslím, že tam budeme za chviličku. Dáme ještě si jednu placený úsek silnice a jsme tam. Problém jako problém to nevidím. Tak, až já už radši začnu zpomalovat. Nebo se mi zase neotevře. Jako předtím. No jo, docela to jde, hele. Verona. Jestli pak víte, co se stalo ve Veroně, nebo kdo tam žil, podle Shakespearea, myslím, že? Myslím, že podle Shakespearea to bylo. Myslím, že Shakespeare. Napište mi to dolů do komentářů. Chci se dostat do Říma, protože tam je... Achievement, všechny cesty vedou do Říma, myslím, že, a tam vedou 4 dálnice. A my po těch 4 dálnicích musíme přijet do toho Říma, aby jsme splnili tenhle achievement. Což je takový zajímavý, ale... Hej, ale tak celou cestu nám prší, kámo. A to se mi fakt nelíbí. Fakt se mi to nelíbí, že nám celou cestu prší jak... Já nevím co. Ale to nezachrání nic proti tomu. To neznamená nic proti tomu, že dole v popisku videa máte odkaz na 3% slevu na Keyforyu. Kde si můžete koupit taky Eurotrucky. O 3% levnějc. A není tak špatný. Mají tam ty nejlepší hry. Mají tam LA Noir, mají tam Euro Trucky, mají tam American Trucky, mají tam Mafii 3, kterou jsem si koupil výhodnějc. Ještě. Jsem od nich dostal 7% slevu. Proč ne? A začneme zase chcát. O, kámo, tentokrát se rozpršel nějak hodně. Verona Sud. Jedeme do Sudu. Ne, že se začneš najíždět, kámo. Dobrý. No dobře, no, tak já zpomalím na těch 40, vole. Ale jej do hajzlu. Zpomalil jsem až moc. Motor selhal, děkuju. Kdyby z tebe nevěděl možná ani. Hej, on se ani nezastavil, má to projel, kámo, tam je závora normálně, to nepochopíš. Motor selhal, jo, prosím tě, jedu do servisu. Ježišmarja. On pojede fakt těch 30, kámo, ne? On pojede fakt těch 30. Ne, dobrý je to. Je to v pohodě.
Objevil jsi město Verona. Imperátor. Nebo impregnátor? Ježišmarja, on jde ještě mým směrem. Je, mrdát, jedu na červenou. Kámo, teď tady najde Halko. Já vím, můžu si tu mapu přiblížit, ale já nechci. Já si myslím, že to projedu nakonec a tam objevím vedle Caterpillarů, tam objevím něco zajímavého. OK, OK, tohle to není dobrý nápad. Sorry, no a furt levnější než na to. Moment. Ono je to až mimo, ty vole. Já vím, jedu v protisměru. To je jedno. Volvo. Tak to jsem zrovna nepotřeboval. Já se tady otočím s dovolením. Jo, otočil jsem se správně, dobrý. Tak jo. Jsme ve Veroně, je to splněný cíl dnešní cesty. Máme na to ještě 15 hodin na to, co sem dopravit, takže můžeme stát chvilku. Ale to by bylo zase dlouhý let's play jako svině. DHLko. Prosím pěkně. Máte tam možná nějaký pytel roztržený. Přemýšlím, jít zaparkovat nebo to dát na jistotu? A, to dáme radši na jistotu. OK, lidi, dojeli jsme sem, prakticky bez poškození, jak můžete vidět. Je to prostě bez poškození, 23, 9 a 2. Uvidíme ještě, kolik dostaneme za tohle. Snad hodně, i když to máme poškozený jako kunda, ale budiš. 5 hodin a 5,5 hodiny uspokojivé. 165 tisíc jsme za to dostali. Nice. Nice, kámo, už se blížíme k další úrovni. No nic lidi, já jsem rozloučím, pokud se tenhle let's play líbil, like, odběr, koment, sdílení, celkově to pro. Jak jsem několikrát během let's play řekl, podívejte se dolů v popisku videa na Key4U a najdete tam 3% slevu s kódem Stars Games. A podívejte se ještě dolů v popisku videa, kde najdete Honzův Instagram, což je můj editor, který mi dělá miniatury. A najdete tam taky moji webovou stránku, kde najdete všechny užitečné odkazy. Takže jo lidi, já se vám budu těšit u dalšího videa. A u dalšího videa teda naviděnou.